Čau, tady Profa a dneska si zahrajeme GTA, tak můžeme jít na to. Nejdřív si jdu vybrat barvu formule. Závod může začít, tak to protůrujeme. Když do tebe narazili, aby oni vyhráli, tak ty jsi narazil potom do nich a měl se hned rozbitý formule. Musíme jet opravit formuly, proč máme prodřený kolo. World record za 10 vteřin. Jak za 10 vteřin to mohu dát? Tak zajedeme pro nějaký nový pneumatiky ke kámošovi mechanikovi. Zase se nám zničily kola, tak nám to mechanik snad odpraví.
minutu 10. Tohle video ještě přetáčím 10.10. v 12.26. A ukážu toto auta. To je fakt dobrý. Takže to 12.26 bylo. A pořád je 12.26, 10.10. Takže to je jediný, který jako umí hodně skvělit asi to. S kterým upravujeme policejní auta třeba kladívkama nebo C4-kama. Jo, potom to skončí. To je výbušné. To slovo. Finish! A látles. Lidi, teď bude konec videa. Takže dávejte lajky a vysvětlím lajky. Teď to dvěr. Můžu hodně rád. Tak. Čusák!